Milé kolegyně, milí kolegové z rezortu Ministerstva obrany, vojákyně a vojáci. Vánoce jsou pro většinu lidí dárky, vůně cukroví, zdobení stromečků, zkrátka rodinná pohoda a klid. Pro některé z vás to ale však neplatí, protože budete mít službu a budete tento klid a naše bezpečí chránit i během svátků. Děkuji vám za to. Děkuji za vaši službu po celý rok v uniformě i v civilu. Uplynulý rok je druhým rokem, kdy se potýkáme s pandemií. Armáda je v této situaci naší zemi oporou a neumím se představit, jak by bez našeho rezortu fungovala hygiena, očkování nebo nemocnice či domovy seniorů. Děkuji i všem, kdo slouží v zahraničních operacích v Evropě, na Středním východě, ale i v Africe a nemohou být se svými nejbližšími. Bez vás by naše země nebyla tak bezpečná. Chci poděkovat také válečným veteránům a vojákům aktivní zálohy, kteří ochotně obětují svůj volný čas, aby sloužili naší zemi po boku profesionálů. V neposlední řadě chci poděkovat i všem občanským zaměstnancům našeho rezortu. Bez jejich podpory se žádný ministr neobejde. Čas adventu a Vánoc je také dobou, kdy vzpomínáme na ty, kdo s námi již nemohou být. Proto bych ráda vzpomněla a uctila i ty, kteří za službu naší zemi zaplatili cenu nejvyšší. Přeji vám všem i vašim blízkým klidné a požehnané Vánoce. Do nového roku vám přeji, nám přeji pevné zdraví, spokojenost a dobrou vůli. Je mi ctí být vaší ministryní, je mi ctí sloužit s vámi České republice. Těším se na naší další spolupráci.